ماش بيت، دي ماش بيت ماما. يرم يرم يرم. يرم شيرنا يرم شيرنا يرم. Vamos por ahí, vamos por ahí, si es brisco, vamos por ahí. ¡Apsi, Reine! ¡Necouvejte, Tatra, necouvejte! Dopředu! Hop! Dopředu, Černá, dopředu, Černá! Dopředu! Hezký pohled! Černá na ně, Černá na ně, Černá na ně! Šup, šup, šup! Šup! Pomocte mu jeden, pomocte mu jeden! Pomoc mu! A hned si hraj, hned si hraj, hned si hraj! Výborně, výborně! Pus do Alexi! Hrajte, pus! Hugo, buď vedle připravené! Tak, pěkně! Je, super! Černá, Černá! Jedem, Černá!